Ahoj, holky, kluci, tak máme další vařeníčko. Hele, dneska zase rychlovka, protože je za 5:11, tak jsem si dala předvařit hrach. Teď už mě tady chrochtá olej, takže doufám, že mi to zase tady všechno popadá. Posmažíš si cibulku. A protože jsem říkala, že už se nám vaří hrách, tak to znamená, že bude dneska hrachová kaše ze žlutého hrachu, ne ze zeleného, to ze zeleného jsme jednou dělali. Dneska hodíme žlutý hrách, protože by ta kaše prý měla být jako lepší. A já jsem pro každou výzvu, takže vyzkoušíme žlutý hrách. Tak, dáš si vařit hrách. Já to ukážu zase takhle. Dáš si vařit hrách, ten si bude takhle hezky chrochtat, jo? Žlutej. Hele, dala jsem tam žličku soli, žličku pepře, osmažíš si tu cibulku a až bude ta cibulka osmažená do zlatová, tak ji dáš do mističky. Jo? A mezi tím, co se ti bude smažit ta cibule, tak tady prodávají takové mini párečky a to chutná hrozně malýmu. Takže ty mini párečky jenom takhle nakrájíš na ježka. Nevím, jak to mám dát, abyste to dobře viděli. Jo, takhle. Potom to hodíš do protivky. A jak se ten párek bude upíkat, tak ti vznikne takový ježek. Jo? Takže to vždycky říkáme malýmu, že má ježičky na papání, tak. Nepořeš si ruce. Tak. Takhle si nakrájíš všechny párasy. Jo, jeden po druhým. Já mám 6 kousičků, takže to bude 1, 2. Protože máme cibuličku hotovou, takhle hezky zlatoučkou, tak si ji takhle dáš do mističky. A na té stejné pánvi si můžeš opražit ty párky. Jo. Já tam chci nechat trošku toho oleje úplně. Já jsem dnes bylo, tady mám furt v té sklince namíchaný to máslový sádlo, jak tomu mám říct. Jo. To mě prostě můj chlap koupil po kilech. Tak na to takhle prdneš ty párečky a opečíš si je hezky. Jo? Tak. A hrášek se nám hezky vaří, zase ti to ukážu. Takže párečky upražíme ze všech stran a ten se nám vaří. Hele, musíš ho vařit do měka, jo? Žlutý hrách teda se vaří díl než ten zelený, jasně. Musíš ho přes noc nechat namočit. A ti ukážu, jak se hezky upíkají párečky, jo, z jedné strany, z druhé strany, ze všech stran, prostě takhle. A bude takovýhle hezký ježiček, jako je tady ten první. Tak. Všechny opíkáš sem a tam a sem. Tak. Jo? No a teď čekáme, až bude hotový hrách. A jak se ti párasy pečou, hrách je dovařenej, nastrouhám tam jeden stroužek česneku. Tak. A necháš to ještě trošku probublat. Ta voda, která v tom je, tak ji tam necháš a rozmixuješ to i s tou vodou, která tam je, jo. Protože ten hrách, když rozmixuješ, tak on zhoustne, jo. Takže já to udělám teď, než půjdu do školky, udělám to na hotovo a jak přijdeme ze školky, tak už to bude hotový. Tak, hele, jak máme hezky
upečený párečky. Ti to hned ukážu. Ale prvně ještě, že se ta voda docela vyvařila, musíš furt přidávat vodu, jo? Aby ten hrách byl ponořený, jo? Ne, aby bylo tolik vody a zbytek hrách, to ne. Aby ten hrách byl fakt ponořený. Tak, a doliju tam trošku vody a jdeme ho rozmixovat. A mixuješ, jo? Pičákem na fajnovou kaši. Ještě u toho mixování si tam můžeš přidat třeba takhle žličku, už ty cibulky hotový, se vůbec nic neděje, ona se v tom aspoň hezky rozmixuje. Musíš dávat bacha, ono to prská, jo? Jako špenát, špenát taky prská, když se vaří. Tak. Hele, superová kaše, pár si máme taky opečený. Dá se k tomu kyselá okurka a máš v oběd. Tak, ukážu ti naše párasy. Hele, jak jsou hezky opečený. Jako venku na ohničku skoro. Tak, vypneš všechno. Párasy. A naše hrachovka. Vidíš, jakou to má konzistenci? To má konzistenci jaký polívky. Ale neboj se nic, až přijdeme domů, tak to bude hustá kaše, protože ten hrách to všechno pobere. Jo? Takže jo, takže se uvidíme za chvilku, až to dám na talíř. Tak, podívej se na tu nádheru. My to budeme mít s preclíkem. A takhle to hezky vypadá. Dobrý. Fakt. Dobrý. Dobrá mňamka. Nechte si čvachtat. Kdo jste se dodíval až sem, tak doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Prostě moje videa jsou rychlý, stručný, protože to není, nemusí to být tak jako moc okecávaný, že jo. Hlavně, abyste věděli, jak na to. Abyste měli suroviny a pak to jde samo. Hele, děkuji vám za odběry. Klikněte si na zvoneček, ať vám neuteče žádný další nový video. No a učte se se mnou vařit. Čau.